rovnou nám zůstat na dnešním parketě, po další pár je pár číslo 77. Tomáš Přikryl, Sanela Loskovancová, Aiden Studio. Třetím párem je pár číslem 80. Filip Forman, Veronika Nováková, CTS Perfect Pardubice. Čtvrtým párem ve finále je pár číslem 81. Pavel Mandlík, Natálie Krausová, tanečník klub Marendy. Předposledním párem ve finále je pár číslem 82. Tomáš Kalous, Karolína Andělová, MZ Dance Team. A posledním párem je pár číslem 86. Tomáš Janeš a Lucie Krausová, tanečník klub Marendy. Porota nezměněná jako v předcházejících kolech, je to paní Bartuňková z Prahy, je to pan Henzeli z Kroměříže, pan Koubek z Police nad Metují, pan Benhartmajer z Rakouska, paní Mičenová z Pardubic, paní Mrázová z Modřic, paní Němečková z Hradce Králové, pan Nováč z Chrudimi a pan Tomáš Strobec ze Slovenska. No já, ještě než odstartujeme taneční páry, já jsem ráda, že tady ještě jste a já bych vás chtěla o něco poprosit. Zkusili jste si někdy opravdu třeba od těch 10 hodin stát na tom parketě a bedlivě sledovat ten taneční parket? Já se vám přiznám, že jsem taky kdysi tančila a že mě bylo daleko lépe na tom tanečním parketě, než kolikrát takhle stát u toho parketu, protože to opravdu bolí tělo. Zatleskejte ty porotě za jejich výkon. Opravdu si to zaslouží. A já si myslím, že teď vám porota bude všem dávat jedničky, pokud to půjde, a můžeš Ivoši to teď už odstartovat. Tak teď za odměnu jim ukažte tu vaši první finálovou sambu, jdeme na to. To byla finálová samba v podání tanečních párů dospělých kategorie A v latinskoamerických tancích a nikam neodcházejte, rovnou se nám připravte na tanec dalších pořadí, který, jak jistě všichni víte, bude čača, porota odezdá bodovací lístečky, paní Mičerová protáhne bolavé